Finále play-off České pošty Extraligy vozíčkářů se konalo v českobudějovické sportovní hale. V souboji o třetí místo změřili síly vítěze základní části Sosnovic z Polska, hraje v bílých dresech, a tým Komap Praha. Poláci sice byli zklamaní po nevydařeném semifinále, ale v souboji o bronz si otevřeli střelnici. Polský celek, který hraje českou extraligu, vyhrál vysoko 9-0. Komap Praha skončil čtvrtý a jeho hrající trenér Vladimír Mařík potvrdil, že to asi bylo pro hráče maximum. Nemáme úplně zkušenosti na to, aby jsme teď hráli bez golmana lepší výsledek dneska. Dění závěrečného dne finálového turnaje zpestřila exibice osobností. Na vozík s florbalovou hokejkou usedl také fotbalový internacionál Karel Poborský a potvrdil, že kdo umí, ten prostě umí. Já myslím, že tady na té palubovce, a už na to koukám 3 dny, a tady není vidět, kdo má jaký postižení, tady prostě jedou na plný pecky všichni a klobouk dolů před nima, jsou to borci. A v brance při exhibici měl své spoluhráče přímo před sebou hokejový mistr světa a vítěz Stanley Cupu Roman Turek. Já si myslím, že to je to nejdůležitější, že jsou v kolektivu a prostě když ten sport můžou dělat, tak to je nejlepší, co může být pro ně. Pak už přišlo na řadu superfinále. V zeleném obhájci titulu Štíři České Budějovice, v červeném Střešovický Tatran. Nejlepším hráčem finálového zápasu byl Zdeněk Krupička, právě on posunul svůj tým do vedení. Tatran Střešovice vyhrál titul před 14 lety v prvním ročníku a teď po něm toužil znovu. Domácí Štíři měli několik dobrých šancí na vyrovnání. Dvojice Sýkora Šindelář ale měla při dobývání obrany Tatranu velmi těžkou roli. Štíři se prosadili až v přesilovce. Nejprve zazvonila tyč a pak se z gólu na 1-2 radoval Zbyněk Sýkora. Další gól už nepadl. Tatran Střešovice ve finále zvítězil. Jeho hráči zaslouženě zdvihli pohár nad hlavy. U všeho podstatného byl Zdeněk Krupička, sám dal 2 góly a právě při jeho vyloučení padl jediný gól Štírů. No, s tím vyloučením moc radost nemám, za ty góly mám radost a díky klukům, kteří pomohli, celý tým jsme na tom makali a bylo vidět, že jsme do toho dali úplně všechno, že jsme opravdu byli jako tým a šli jsme do toho po hlavě a skončilo to, jak to skončilo. Titul je tedy v rukou Tatranu Střešovice. Reprezentační trenér Vladimír Mařík odjížděl z Českých Budějovic s velmi dobrým pocitem. Já si myslím, že tady bylo odehráno dneska, nebo za ten víkend prodloužené asi 7 utkání, které víceméně všechny měly výborný náboj a velmi dobrou kvalitu. Ten sport šel za posledních x let prostě strašně nahoru.